Čaute lidi, tady mám Vika, vás vítám u tohoto videa a toto video bude další díl z naší Minecraft zoologické zahrady a teď budeme stavět další výběh a bude to výběh pro koně. Říkal jsem to, pokud jste neviděli, určitě si očekněte nově na kanále video z Minecraftu, které bylo ten natáčeno před tímto videem. To bylo na mém druhém světě Mavic a Vikvik, to znamená můj server, který máme společně s Viki a s Mimi. A stavil jsem tam stáj pro koně. Takže dneska si v naší zoo uděláme stáj pro koníky. Nebo prostě výběh pro koně. Tak, máme základní kopuly. Tak, a já se teď vrhnu na ohrady. Jo, minule jsem tady stavil výběh pro prasata, ale to jsem kvůli vlogu z Ostravské zoo toto video si musel smazat z galerie, to znamená, že není venku, doufám, že vám to nevadí. Ale teďka už teda budu všechny videa, doufám, budu si na to dávat fakt sakramentskýho bacha, aby jsem to nesmazal, protože já jsem v tu chvíli, co jsem to vymazával, nevěděl, co to je za video, takže docela, ale nevadí mi to, já to když tak to, já to kvůli tomu vlogu musel tedy smáznout, ale to nám nebrání postavit další zvířecí výběh. Takže v minulém videu jsem teda stavil výběh pro prasata, jako z naší zoo, protože v minulém videu z Minecraftu to teď právě vyšlo, takže to už můžete vidět. Já se tady podívám jenom, co jsem to tady spawnul, OK. Šup. OK, první část výběhu máme ready. Ale já tady těm koním udělám stáj. To znamená, že udělám prostě takhle to udělám. Takhle. Takhle udělám tady. Přepášku. Tak a tady udělám to trojblokový, takhle, 3x3, to znamená, tak tady, OK, to máme, to znamená, já to ještě prodloužím o jeden, aby to, tak jo, a teďka to tady spojím. Tak, to ještě zvětším o jeden blok, protože budu stavět střechu na tom. Tady to vidíte. Ježiši, mamka tam píští něco zase. Šup, šup. Tak, to máme, já teďka tady jenom to udělám tímto způsobem, že si vezmu, jo, já můžu použít vlastně, já použiju ty. Tak, to spojím, tohle taky spojím a sem dám bránku pro ty koníky. Tak, sem dám bránku, bude, jo, vidíte, máme to ready, teďka uděláme,
Chtěl jsem teď říct, že uděláme prostě uděláme druhý výběh a uděláme i druhou staj a přepouštěcí filtr. Chápeme se, ne? Že uděláme přepouštěcí tunel do druhého výběhu. Tak, jedem, jedem, jedem. Tak, já teďka to tady jenom spojím, hop. Tak, a tady to zase nikde proděravím. A tady udělám druhou staj. Ježíši, mě tam vešla ovce. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Uděláme to takhle. 3 na 4, to znamená raz, dva, tři, raz, dva, tři. 3, 4 bloky vysoký a tak jo. Tak máme tu druhou staj. Sakra, ta ovce, ne, ty ovce zasrané, o ne. Já je pak budu muset asi stejně zabít, protože asi se neuráčej ujít pryč. O kousíček dál. No, ok. Lidi, takže já se vrhnu na ty ovce se sekerou. No, vole, ještě to tady koním vyžerte. Opraveno, ok. To bychom měli. Takže vezmem. Tak, šup, OK. To bychom měli. Teďka jak jsem to... Tak. Počkej. Já se jenom lidi podívám do toho prvního výběhu, jak jsem to udělal. Jo, takhle. OK. Chápem. OK, já teď vlítnu zpátky do... Tak jo lidi, druhou staj máme ready. Jo, a já si myslím, že se můžeme pustit do stavby přepouštěcího filtru. To znamená, že zase budeme stavět filtr přepouštěcí. Jak je známo v této zoo, já tu ovce asi zabiju. Tak. Křemený blok, raz, dva, tři. Tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Tak. Takhle. Šup. Tak jo lidi, mám ready výběh pro koně. Jo a už choděj tím přepouštěcím filtrem. Jinak to mají tady obohacené jenom o stáj, takže máme to úplně stejné, akorát... Akorát teda mají ty stáje a ten filtr není zastřešený. Tak jo, tak já si myslím, tak já... Pokud se vám video líbilo, dávejte lajky, můžete dát i odběr, pokud ho nemáte, protože dost lidí z vás nemá odběr, dost procent lidí, 37 asi, ne, pardon, to větší číslo, to znamená, že 37 má odběr a 63 odběr nemá, takže ho určitě dejte. Tak jo, pokud se vám video líbilo, dajte like, dejte odběr, followujte můj Instagram, followujte můj TikTok, přidejte si mě na můj Discord a můžete se přidat i na můj server. Tak jo, tak pokud se vám video líbilo, tak loučím se s vámi a čau.